Tato speciální růže je nyní k vidění v pražské botanické zahradě. Slavnostně ji tady zasadila končící pražská primátorka Adriana Krnáčová. Co vám síla dovolí? No tak mě dovolí síla hodně moc. Je to úplně nově vyšlechtěná růže, byla vyšlechtěna při příležitosti 7. výročí právě Karla IV. V roce 2016. Jsem byla na návštěvě Lucemburku, kde jsme pokřtili tu růži. Jak říkám, Lucemburg je pověstný tím, že se zabývá šlechtěním růží, takže při té příležitosti vyšlechtili úplně novou odrůdu. A tak jsme jim dostali. Adriana Krnáčová se o speciální růži starala na svém balkóně na pražském magistrátu. Nyní se ale rozhodla, že péči o ni přenechá zaměstnancům botanické zahrady. Já jsem si myslela, že je na čase, aby jsme ji vysadili někam na místo, kde se jí bude dařit ještě lépe, a to je právě botanická zahrada. No pojďte sem ke mně, je to vaše. Je to pro nás velká čest získat vlastně růži se zajímavým příběhem, který určitě budeme prezentovat. Je to odkaz vlastně naší historie a na tom budeme také stavět vzdělávací ceduli, která u ní bude umístěna. Růže je součástí expozice s názvem Rosarium a přiřadí se tedy k spoustě dalších růží, které jsou věnovány skupině Parfuma, což jsou vyšlechtěné růže z Německa, velmi zajímavé. Nová růže bude ozdobou severního areálu pražské botanické zahrady. Kvést bude podle odborníků nejspíše v květnu a červnu, tedy ve stejnou dobu jako ostatní rostliny v rozáliu. Natálie Forsterová, Televize Praha.